Všeho! Co myslíš, že asi dělá? Mohli jste dopadnout i hůř, ne? Třeba rozježděný na sračky vlakem. Měl prostě štěstí, to je celý. Sergio Morello má štěstí pořád. Narodil se s větší porcí rozumu než jeho bratr. Dostanem ho, šéfe. Ne, vy dva už jste mimo. S tímhle chlapem nám nosíte smůlu. Dáme prostor tomu, kdo se postaral o Gilotyho. To mi vyplašil všechny politiky ve městě. Třeba zvládne poslat pod drn i Sergio. A co bych o něm měl vědět? Kromě toho, že má v prdeli talisman štěstí? Sergio Morellovi zajišťuje největší zisky. Ovládá odbory. Což znamená, že ovládá doky a může danit všechno, co připlouvá do města. Když ho zabijeme, přijde Morello o obrovskou část příjmů. Víte, jak se k němu dostat? Nechci skončit ve stromě jako tyhle dva. Jenom schrábneš jeho popel. Zakázková práce. Připoj to ke startéru a jakmile otočí klíčkem, vzplane jako pochodeň. Je to bezpečný? Nesmíš to upustit, třást s tím ani u toho hulit. Jo, bezpečný. Bum! Udělej to, Tome. Kvůli chlapům, co Morello zabil, i kvůli prachům, co nám vytáhnul z kapes. Vyřídím to, šéfe. Tady se rozhodně neukážou. Dělával jsem si ho lidma. Když se Morello ráno probudí a chce na něco vlítnout, tak na to vlítne. Ne, to je blbost. Říkám ti, že nemá zábrany.
Jo, tohle bude Sergiovo auto. Jak se k němu jenom dostanu? Musím to jít zkontrolovat. Jo. Budu doma na večeři. Nechceš si o víkendu zatančit? Holku bysme mohli nechat u dědy. Jo, jsem tady. Pane bože. Tomi. Hej, stůj! Ne, to ne. Bože můj, pane bože. Tommy, co se děje? No tak, zvedni to, zvedni to. Vinny. Je to špatný. Hele, seber se, Tome. Co se stalo, stalo se. Teď už s tím nic nenaděláš. Sergiovi už ale štěstí došlo. Co? O čem to mluvíš? Sam s Paulím ho našli. Právě je v restauraci u Georgieho. Musíš se tam co nejdřív dostat. Jo. Tome, jsi v pořádku? Jo, to ta bomba. Podělalo se to. To probereme později, teď musíme dostat toho zmrdá. Jdeme! Co to je? Pan Salieri se dává poroučet! Ne! Zase ty šašky! Dostaňte mě odsaď!
Musíme zpátky do auta a dohnat toho pitomce, než se nechá zabít. Co děláte vy, hovada? Zapte toho zvrda! Všechny chlapi, co máme, okamžitě sem! Jede k nám! Sladký sny! Díváš si to? Myslíš, že jsi bůh ví jakej borec, co? Thank you.
Scháňte pořádný železo! Sejděte ho! Dostaňte ho na mušku a provrňte ho! Padněte mu do zad! Přišli z toho chlapa! Je přímo tam! Zabijte ho někdo! Musím nabít! Dostaňte ho mezi sebe! Padněte mu do zad! Ty vůbec nevíš, ale ne, to snad ne.
pomoc. Bože, to ne, prosím. Běžím do klitu. Jseš můj. Já tě vidím. Zaútočte na ně ze strany! Teď! Společně! Tohle.
tak teď si mě nasral. Jede k nám. Ježím se krej. Tak to není dobrý. A co vás platím? Ty to tady trhá na hadry! Jede k nám! Můžeš se schovat.
co vás platím? Vždyť to tady trhá na hadry! Našel jsem ho! Přibližte se k němu! Běžím do krytu! Dostal jsem ho! Letí! Přesouvej si mě, mám ho! Zadní železo, sejděte ho! Pane Morello, rychle do depa, my ho zastavíme. Myslím, že tady nikde není. Je pořád tady. Musí být. Je tady někde, někde určitě. Jsme na tebe moc velký sousto. Musím se k němu dostat! Cože, dostat ne!
tě vidím. Jde mi... Do prdele, co to kurva bylo? To má být kurva nějakej vlak? Jsi vyřízenej! Co chceš? Prachy? Těch ti dám, kolik chceš. Zkus mě zabít a můj brácha ti udělá ze života peklo. No tak, skončíme to.
Jen si mě škrábnul, blbečku. Snad si nemyslíš, že bys mě dokázal zabít. Co jsem ti říkal? Na mě nikdo nemá. Takový štěstí nemáš, šmejde. Počkej. Ne, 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 ne!